Adame, kde to jsme? Je mi zima a nic nevidím. Já nevím, Evo, ale mám strach, že jsme se ztratili. Ale já chci zpátky domů. To já taky, ale neznám cestu. To nevadí. Podej mi ruku. Já tě povedu. Nemůže to být daleko. Srdečně vás zdravím a vítám, milí přátelé. A na dnešním úseku Nové cesty se potkáme spolu s vámi s velmi krásným, milým a také velice zajímavým hostem. A já vám ji hned představím. Je to Ivana Rea. Ahoj, Ivanko. Ahoj, Jano. Tak já vám tady dnes, přátelé, představuju opravdu krásnou, krásnou mladou ženu, která má i zvláštní jméno Ivana Rea. A Ivanko, to všechno, co ty děláš, tak to se dozvíme během toho dnešního povídání, ale možná, že bychom mohli začít od toho tvého krásného jména. Jak jsi vůbec k takovému jménu přišla? To jsi vymyslela sama, nebo ti nějak někdo ho poradil? A je to vůbec tvoje oficiální jméno, nebo je to přezdívka, nebo co to vůbec je? Pseudonym umělecký, protože ty jsi vlastně krásná zpěvačka zároveň. Děkuju. Je to moje oficiální jméno a zároveň je to jméno, které mi přišlo intuitivně a taky skrze vzpomínku z minula, takže k tomu se ještě dostanu. Ano. A to vlastně, jak si překládám jméno Rea, je v podstatě jako nositel světla na zemi. Ty jsi vlastně teda takový světlonož. Tak. Ale ty tak i vypadáš. A určitě mi trvalo nějakou dobu, že jo, než jsem zase došla do té energie toho jména. A vlastně, když jsem to začala cítit, že se zase ke mně přibližuje tato energie, tak jsem si řekla, a proč ne? Já si to jméno prostě znova dám. A ta první vzpomínka, se kterou to jméno je spojeno, je už z velmi dávné doby, vlastně první Atlantidy, jedna z mých nejranějších vzpomínek do minulosti. Občas se mi tak stane, že udělám takový skok. Ty se vlastně dokážeš ve svých vzpomínkách a třeba v meditacích dostávat až vlastně takhle hluboko. Ani to není meditace, nebo záleží, jak bychom chápali. Je to vize třeba nějaká? Jak bychom chápali slovo meditace. Pro mě to vždycky byl nějaký silný okamžik, kdy jsem byla na nějakém zvláštním místě nebo s nějakými zajímavými lidmi a něco jsem přitom prožívala, nějaké silné emoce, silné pocity. A nebo jsem viděla třeba filmový dokument jo, o Tibetu nebo tak a věděla jsem v tu chvíli, jak to se mnou třáslo úplně fyzicky, že vlastně jsem tam byla, že jsem to zažila. Byla jsi s tím v tu chvíli spojená. Ano, prostě. Ano. A takhle vlastně ke mně přišlo i to jméno. Poprvé vlastně přes knihu od pana Caseyho. A vlastně tam byla jenom malá zmínka v knize, ale stejně se mi to všechno tak odkrylo, jako kdybych v tu chvíli tam byla a prožila jsem ten proud energie, emocí, které jsem tam zažila vlastně. A ta Rea vlastně byla ta moje jedna z těch mých minulých podob. Vlastně z těch inkarnací. Ta velekněžka, která tam nějakým způsobem byla vlastně tím světlonošem pro ty lidi. Takže ty vlastně jenom pokračuješ ve svém vlastně úkolu, který už máš mnoho životů. Tak, tisíce let. A pokračuješ vlastně v tomhle svém úkolu zajímavým způsobem, protože ty jsi krásná žena s otevřeným srdcem, obrovsky otevřeným srdcem, ale i otevřeným hlasem. To vlastně, proto jsi vlastně i dnes tady u nás v našem pořadu, protože o tom si budeme hodně povídat. Ty jsi vlastně dneska, dá se to říct, muzikoterapeut? Dá se to tak říct? Dá, i když ne úplně podle papíru. Co vlastně všechno děláš? Úplně, možná bych to nenazvala terapeutem jako takový, ale v podstatě celý život, většinu, velkou část svého života jsem tím terapeutem, nebo vnímám to spíš jako, že provázím lidi. Provázíš nějakými jejich vnitřními procesy, ať už emocemi, léčím jejich emoční těla, nebo harmonizuju jejich hlas, otvírám jejich hlas. Oni vlastně většinou přijdou ke mně s tím, že si myslí, že neumí zpívat. Že vůbec k tomu jako nebyli vedený, tak není možný, aby zpívali. Že nemají talent, tak, že mají strach. Různé strachy. A potom zjistí, že
vlastně z nich ten zvuk může přirozeně vycházet, že, Takže jim že to zvládnou. Ano, že jim pomůžeš vlastně tohle otevřít. Mm-hmm. Ať už ten člověk třeba má tu ambici opravdu zpívat, třeba i profesionálně nebo vůbec nějak, ale i když potřebuje vlastně jenom třeba jenom i něco říct, nebo třeba jenom něco říct, má třeba zablokovanou komunikaci a nedokáže vyříkat si věci třeba i s tím svým okolím takový, jak je cítí. Takže i s tímhle pracuješ. I s tím. A může to být i vysloveně pracovní, jo? Jeho povolání je takový, že ten hlas často používá. A potřebuje třeba mluvit před mnoha lidmi. Nebo přesně tak. Přednášející nebo učitel. Mm-hmm. A třeba má pocit, že je brzo vyčerpaný. Mm-hmm. Jo, při takže, tom mluvení a že na to nestačí. Ano, takže nejenom zpěv, ale prostě vůbec používat. Takže vlastně techniku, já vedu vlastně postupně od technických krůčků vlastně k tomu zpěvu. A začneme si pak hrát vlastně se zvukama. Mm-hmm. Vlastně se navracíme do raného dětství, kdy ano. teprve začínáme vytvářet nějaké zvuky, broukání a tak. A vlastně přesto, kdy se ten dospělej člověk najednou navrátí do takhle raného věku v tomhle ty zvuky, tak najednou si vzpomene, že to vlastně šlo samo. Že to nebyl problém. Tak, že jakmile to přepne v sobě a pocítí, že jo, tehdy mi to šlo přeci úplně samo, jo, takovýhle zvuk dělat a jsou v tom hned. Mm-hmm. Takže to je velice zajímavé. Mm. No, vezmeme to ale od začátku. Tak teďka bych možná, že bychom mohli úplně dozadu, neříkám, že úplně třeba do tvého dětství, teď v tomto životě, v téhle inkarnaci, ale kde vlastně se s tebou stala tahle změna, kdy jsi uvědomila, že jsi vlastně světlonož, že jsi prostě někdo, kdo je tady pro ostatní a kdo vlastně je průvodce na jejich cestě. Kdy se to stalo? To jsi věděla už od malička, od dětství, nebo někdy se stal nějaký zlom v tém životě? Vůbec ne, od malička. Samozřejmě jsem vyrůstala jako většina lidí úplně běžným způsobem, klasickou výchovou, všechno. Taky jsi dostala na zadek. Taky jsem dostala na zadek kolikrát. Nevybočovalo se to nějak z běžný cesty. A až nastal zlom vlastně v okamžiku, kdy mi bylo 15 let a můj tatínek byl takový zvídavý, a pořád je takový zvídavý člověk, a on byl vlastně první, kdo se začal zajímat vůbec o nějaké duchovní věci a o zdraví člověka, že k tomu lze přistoupit i jinak než jenom medicínsky. A četl hodně knih. A jednou nás vzal na místo, zvané Medjugorje, což vlastně... Takže ty jsi byla jako dítě vlastně v Medjugorje. Takže já jsem v 15 letech. 15 letech navštívila s rodinou Medjugorje. Místo zjevení Panny Marie. Tenkrát před 20 lety se právě zjevil světelný obraz Panenky Marie. Ano. Ona varovala, že jo, dala různým dětem části poselství a vlastně varovala před válkou. A oni neuposlechli, nedbali toho varování. Takže zůstalo to místo dost energeticky poničený, nebo byly tam hodně pro mě různorodý energie. Já už jsem začala trošku ty energie cítit. Vnímat. Už jako trošku i dřív. A když jsme se blížili k tomu místu, tak ve mně začal narůstat pocit, že teď se odehraje opravdu něco důležitého. Že nevím co, ale něco se stane. Mm-hmm. A opravdu přijeli jsme na místo, nepřišlo mi, že by bylo nějak něčím výjimečný, zvláštní, docela i chladný, takový jako taková socha železná Ježíše a moderní kostelík. Nepřišlo mi, že jako vizuálně bych se měla jako čeho chytit, na co se upnout. Ale o to víc mě to vlastně vedlo dovnitř si vlastně to místo víc nacítit, jaká energie je tam ve skutečnosti. A viděla jsem tam ty lidi, ty davy, jak se tam modlí, jak tohle a jak vlastně lpí na té formě, která je předkládaná. Která tam je předkládaná a vlastně jak si nepřipouští, že vlastně udělali chybu a teď vlastně se modlí za to odpuštění a vlastně ale jsem cítila, že vůbec nic nepochopili. Ano, že nejsou uvnitř sebe. Že jsou jenom v té vnější formě, ale nejsou vlastně uvnitř. Oni vlastně ve svém životě nic nezměnili. Tak. Oni pokračují v těch bojích. Ano. A
tu chvíli třeba ještě jsem to neměla takhle, jak to mám dnes ve vědomí, ale už tam jsem cítila, že to je faleš, že si jenom hrajou, že to je taková hra. Mm-hmm. Divadlo. A ano. A že jsem vlastně, mě to vedlo se obrátit úplně dovnitř do sebe. A v tu chvíli jako bych byla v takové zvláštní bublině, ani jsem přestala jsem ty lidi vnímat. Trošku jsem byla i rozlobená, že jo, na ně. Jo, bylo takový zvláštní stav. A v tu chvíli jsem pocítila obrovský příval světla, tepla. Mm. Přitom bylo pod mrakem, nebylo možné, aby to mě hřálo slunce nebo teplej vítr. Bylo poměrně chladno a pod mrakem. Takže opravdu jsem viděla a cítila jasnou zlatou zář, která mě obklopuje, prostupuje. Mm-hmm. A tehdy jsem fakt poprvé pocítila, co to je spojit se sám se sebou. Ať už to bylo, je jedno, že zrovna v tu chvíli to bylo skrze energii Panenky Marie. Mohlo to být i skrze Ježíše, Budhu. Ano. To je jedno. Ale spojila jsi se vlastně s tím božstvím. Hlavně je, že jsem se spojila s tím božstvím a to vidím až teď s odstupem času, ano. S tím božstvím sama v sobě. Takže od té doby vlastně se mi začaly dít v životě velmi zvláštní věci, kterým jsem naprosto nerozuměla. Dalo by se říct, že jsem vždycky byla hozená do vody, tak plav. Vidíme, jak se naučíš plavat v tom moři. Ať už to bylo léčení vlastně lidí, vlastně jsem zjistila díky svojí kamarádce, že jsem ji jenom držela za ruku a jí nebylo dobře, bolelo jí břicho. A najednou, že jo, břicho jí nebolelo. A teď zase mě bolelo několik dní. A vlastně než jsem si došla k tomu, jak s tím pracovat, musela jsem teprve vlastně hledat někoho, kdo by mi vysvětlil, jak nemíchat energie vlastně jak, s tím druhým, jak přesně, si zachovat své hranice. Přesně tak, a jak s tím pracovat. Tak, ano, jak vůbec s tím pracovat. Tak, takže jsem neměla nikdy dopředu načtené knihy. A jak ses učila teda? Kdo tě vlastně učil tohle s tímhle pracovat? Já nevím, jestli můžu vyzrazovat jméno. Jak myslíš, no? jestli to tomu člověku bude milé, nebo naopak to těžké. Říká si Ladislav Rafael Buš. A je to člověk, který mě vlastně těmi ty prvními kroky sebepoznání provázel a jsem mu nesmírně vděčná, že byl vlastně nablízko. On bydlel tenkrát kousek i od nás, od mého rodného domu. No, měl tam být. Takže to nebyla určitě náhoda. Ne. To není nic to náhoda. Ano, není. Takže moc mi pomohl vůbec se vyznat v těch prvních krocích, co se mi to vlastně děje, že nejsem blázen, že najednou vnímám, vidím energie, cítím jak z lidí, tak ze země, z míst prostě. Najednou jsem cítila i ty energie, které už by tady třeba neměly být, že jo? A najednou jsem se s nima setkávala běžně ve starých domech a tak jako jsem s tím byla přímo konfrontovaná a vlastně neznala jsem do té doby žádné vysvětlení vlastně proč, co a jak. Teoreticky si nerozuměla, ale ty už jsi s tím vlastně pracovala prakticky. Většina z nás spoustu věcí nejprve získává teorií. Učíme se to prostě vlastně tomu rozumět hlavou a teprve postupně si horko těžko docházíme vlastně k tomu, vlastně k té praxi a začít si to vlastně taky zažívat a začít to doopravdy žít. Takže ty si to měla obráceně, tak. To se mi teda moc líbí. Tak. Tak a jsem za to i ráda. Ano, právě, určitě. Že jsem si dopředu nemusela tvořit žádné představy o tom, jaké to asi je, nebo co bych asi tak měla vědět. Když je pravda, že jsem kolikrát byla dost vyděšená, že ta moje první reakce byla strach, že jo, a tyjo, co to je, co se děje se mnou. Co se to se mnou, ano. Jo, nebo jo, i vlastně sen, stalo se mi taková příhoda, že mi přišel sen, ze kterého jsem se vlastně neprobudila. Já jsem vlastně se probudila a ten sen pokračoval furt dál. Jo, připadala jsem si jak na nádraží najednou, jo, a fakt ty energie se vlastně na mě tlačily, nabalovaly a chtěly, abych já jim pomohla. A i v bělém stavu. Prostě. V bělém stavu. A vlastně jsem vůbec netušila vlastně, jak jim můžu pomoct, proč se obrací na mě, jo, s tou pomocí. A až ve chvíli, kdy jsem se uvolnila a přestala se mít strach,
tak dobře, tak musí tady být nějaké řešení. Přeci zase není to náhoda. A nechala jsem se vést tou vnitřní moudrostí, tím, co mě vede. Tím svým pravým já. A v tu chvíli jsem věděla, co mám dělat. Jo, prostě jo, vytvořil se nade mnou takový obrazec, taková pyramida, prostě najednou, jo, jsem cítila, že se prostě ty duše zvedají, jdou, odchází. Že se uvolňuje ten prostor kolem tebe a že i ten opravdu, sen vlastně odchází. Jo, s tou myšlenkou, že tady už sem už nepatříte, tady už nemáte, už jste svoje poslání tady splnili a už můžete odejít, nic už. Takže to vlastně nebyl to sen, byla to vlastně realita. Protože, ještě se mi to zopakovalo. Ano, protože my vlastně nazýváme realitou jenom pouze to, na co si můžeme sahnout, co můžeme změřit, co můžeme očichat, ochutnat, ale ta realita je samozřejmě mnohovrstevná a ta má mnoho podob, které prostě jenom těmi našimi pár smysly nevnímáme. A ty jsi jeden z těch obdarovaných světlonošů, který vlastně tohleto dostal už do vínku, už jako prostě už v téhleté vlastně své inkarnaci a v tomhletom svém životním úkolu. Dobrá, pojďme tedy pokračovat dál. Takže Ivanko, jako ty jsi potom po těch 15 letech začala už rovnou léčit? Nebo teda jako léčit, pomáhat, vlastně pracovat s těmi energiemi a už takhle brzo, už v tom raném věku. A kam tě to vedlo tedy dál potom? Co se dál dělo s tvým životem? Tohle to je právě hodně, hodně důležitá otázka. Protože já jsem to zpočátku, že jo, vstoupila do toho, dejme tomu, astrálního světa, ještě to nebudem nazývat duchovním světem, i když občas ten kontakt tam taky proběhl, tak to považuji za takové nahlédnutí do astrálního světa. Můžete zastavit? Prostě, jenom zkuste jenom nám vysvětlit rozdíl mezi astrálním a duchovním světem. Vnímám to, že jsou to dvě různé úrovně. Že pokud máme nějaké schopnosti, ať už jako z minula dané, nebo se nám otevřou teď. Nějaké dary, což může nastat kdykoliv u kohokoliv. Věci, které už jsme se třeba naučili v minulých životech, které prostě umíme, s kterými už umíme zacházet, tak se najednou začínají otvírat a my už si pro ně saháme a vlastně umíme používat. Ano. A nebo dozrajeme do té úrovně vědomí, kdy si to doplníme. Kdy ta schopnost přijde opravdu samovolně. A právě pokud máme tyhle dary a schopnosti, tak to nazývám, že můžeme nahlédnout do astrálního světa. To znamená, můžeme vidět různé bytosti, elementární, astrální, anděle, víly, skřítky, draky, prostě, jo, někdo to opravdu velmi žije a prožívá, jo, nebo setkávat se na různých zajímavých energetických místech, spojení s kameny, prostě patří tam všechno tohle vlastně, i karty, astrologie, to všechno vlastně. Všechno to, čemu my říkáme trošku nadpřirozené kivadla, schopnosti. Kivadla, ale jo, to jsou v podstatě jako náhledy do té astrální sféry, dejme tomu. Ale tu duchovní. Jsou velmi přirozené vlastně. Jsou vlastně přirozené pro člověka, který je otevřený a který prostě... Ale nemusí... Jenom je máme zavřené, Nejsou tak natolik důležité, aby je každý musel mít. Takovou důležitost jim nepřikládám. Ano, je to něco mezi, jakoby. Jo, já osobně vůbec. Naopak někomu tu pozornost můžou odvádět od té skutečné cesty. Stáhnou ho. Takže jenom jsou tam různá úskalí, jak kdo s tím zachází. Ano, někdo si myslí, že já jsem výjimečný, tohle to všechno vidím, s tímhle tím umím a zůstane v tom jako takzvaně trčet. Ano. Neposune se vlastně dál do té duchovní sféry. Je to dobrý prostředek, ale špatný pán. Ano. Dosti dobrý sluha. A ta duchovní sféra tu vnímám úplně jinde. To je prostě ta sféra, kdy se noříme do sebe, do svojí podstaty a začneme vlastně vnímat, co v nás opravdu je, bez ohledu na to, jestli je to zrovna hezký, nebo ošklivý, nebo prostě jaký. Nejdřív to začneme, že jo, hodnotit z toho pohledu té duality. Ta dualita nám pomáhá vlastně, abychom to vůbec mohli vidět a rozlišovat, co je dobré, co je špatné. Ale to duchovní vnímám, že opravdu ten pohled dovnitř, do sebe. Že to není něco, co
co bychom měli hledat venku, kolem ano. nás, ale jenom sami s sobě. Ano. Je to jenom v nás. Takže to je, až tohle je vlastně ta duchovní cesta. A jak ty ses na ní dostala? A kdy? Je, kdy ano. se to stalo? To je taky zajímavá příhoda, ano. To bylo v období, kdy vlastně jsem měla ještě malý miminko, syna Richarda. A vlastně začala jsem prožívat takové jako těžší vztahové období. A nutilo mě to, vedlo mě to, abych na sobě víc a víc pracovala. Abych šla právě dovnitř. Abych začala uzdravovat věci, které mě bolely a v tom životě se mi opakovaly neustále. Mm-hmm. Vlastně jsem narážela na ta samá témata, bylo podobné to, situace. Byly to teda nastavování hranic? Bylo to jakoby nastavování si těch svých vlastních hranic a uvědomování si, kdo jsi. Ano. Kdo opravdu jsi. Ano. A kdo být nechceš. Nebo přesně kdo vlastně nejsi. Tak. Přesně tak. Mm-hmm. A mnoho bolestivých vlastně událostí mě vedlo k tomu, abych prostě hledala nějaký způsob, jak si pomoci. Tentokrát už to nebylo právě to, že léčím někoho nějak svojí energií a tím vlastně teď už to vnímám tak s odstupem času, že mu vlastně beru tu možnost, aby on zjistil, proč tu nemoc má. Bereš mu jeho sílu. Přesně tak. A to jsem věděla, že nechci dělat, proto jsem po asi 3 letech od toho upustila úplně. Ale tentokrát jsem věděla, že hledám novou cestu, nový způsob, jak pomoci nejdřív sama sobě, abych teda skrze sebe mohla třeba pomáhat těm ostatním. A v té době vlastně u nás tenkrát na Hájovně byl na návštěvě Jaroslav Dušek. Takže ty jsi bydlela na Hájovně? Na Hájovně, na Aha. samotě u lesa. Na samotě u lesa. Jak dlouho jsi tam bydlela? Bydlela jsem tam přibližně 3,5 roku, 4 roky. Takže jsi užila i přírody opravdu hodně ano, v plném přenosu. Ano, velmi koncentrovaně. Ano. A právě on byl u nás na návštěvě z jednoho prostého takže důvodu. Takže Jarda Dušek byl u vás na návštěvě. Ano, protože jsme se rozhodli mu vlastně poskytnout prostor, zázemí pro jeho šapito, pro jeho 4 dohody. Aha. A takže to se všechno uskutečnilo a on vlastně při té první návštěvě, kdy jsme se poprvé setkali osobně, tak nevím, asi jak... Jak on je takový prostě spontánní a intuitivní, tak mi při odchodu vlastně doporučil, hele, a nečetla si tu knihu Cesta od Brandy Bass? Jo, že to je jako taková zajímavá knížička, mohla by se ti líbit. On cítil, že by si asi zřejmě potřebovala číst. Ano, určitě. Určitě zase ta intuice mu napověděla, že mi to má říct. Takže vlastně v tu chvíli já hned jsem si to našla, tu knihu na internetu A pustila se do toho. Začetla jsem se vlastně hned do kapitoly, kde už rovnou byl ten proces vlastně ty fyzické cesty a dokázala jsem se tím nějakým způsobem provázet sama. A pak jsem šla samozřejmě i k terapeutovi, aby... Který to dělá. Tak, aby tam byl i ten... I ta rozumová část, aby tam vlastně zůstala i trošičku, protože ono je třeba i trošičku tu teorii také samozřejmě. Ta zkušenost určitě s tím provázením někoho jiného. Tak. No. Takže tohle byl vlastně další zlom a tam si teda našla své nové já. To byla vlastně ta tvoje nová cesta už zase vlastně taková, na které jsi teď? Nebo se tam ještě událo mezi tím ještě něco dál? Je to něco, co se stalo plně mojí součástí. Ano. Takže tam si se plně dala dohromady vlastně, tam si se stala takzvaně celistvá, probuzená. Tam ještě byl ten začátek, to byl začátek. To všechno byly ty krůčky vlastně k té celistvosti, kterou mám teď. Kterou si, ano. A ve které furt ještě budu pokračovat, samozřejmě nikdy to není u konce. Ta cesta nikdy nekončí, přesně tak. Ale... spíš ta cesta od Brandy vlastně mi dala nové impulzy, jak pomoci sám sobě a jak se vlastně vyléčit naprosto z čehokoliv.
A tohle to mi dalo obrovskou sílu a naději, že teď to vlastně dokáže každý. Teď vlastně ty nástroje máme v sobě, ve svých rukách. Že nemusíme být závislí na něčem, na někom, na nějaké víře. Že to všechno, celý ten vesmír s těma informacemi máme v sobě. Že my jsme vlastně jako bytosti, jako člověk je jako bytost naprosto kompletní a nepotřebuje sahat po ničem, co je mimo něj. Jenom se to naučit. Jenom otevřít tadyhle ta dvířka, která máme někde v srdci, otevřít se tomu. Mm-hmm. Jak to učíš lidi vlastně objevovat a otvírat ty? Mm-hmm. Co děláš? Mm-hmm. Samozřejmě těch cest existuje spoustu. A každý člověk má svou vlastní vlastně. Nemůžu říct, že třeba to, jakým způsobem jsem si k tomu došla já, nebo ty, nebo kdokoliv. Bude fungovat. Kdo třeba léčí nebo dělá terapie, že to je ten pravý způsob a jediný a prostě jiným se tam nedostane. Ale ten můj, kterým jsem si tam došla, já bylo hodně přes, jednak přes zpěv, přes muzikoterapii. A jsme u toho. Tak, které už se zabývám vlastně už víc jak 10 let. A to všechno mě vlastně, pořád ve mně přerůstal ten pocit, že mě zajímá, jak to všechno souvisí s člověkem, jak může hudba a hlas vlastně pomoci člověku se uzdravovat. Jak to vlastně všechno funguje. A hledala jsem si ty svoje cestičky a učitele a nakonec stejně nejvíc, ale musím říct, že mi dala ta praxe, ta přímá práce s lidmi. Ano, jako vždycky. Protože jo, skrze ně jsem se i já učila neuvěřitelně otvírat. To je naprosto běžná věc, ano, přesně tak, že člověk na to potřebuje skutečně ty svoje, prostě dá se říct, bratry, sestry, se kterými se propojuje, protože jsme vlastně spolu opravdu všichni spojení a nestačí jenom ta jedna buňka, ale každý ten orgán má těch buněk mnoho a mnoho. A vlastně tohle je i naše lidské společenství, tímto způsobem funguje. Musíme se propojovat, komunikovat, vzájemně se sdílet. A tím to potom vlastně funguje, narůstá a narůstá energie nejen toho terapeuta, ale samozřejmě i těch lidí kolem tebe. Mm-hmm. Povídáme si s Ivanou Rea. Já to nebudu vlastně to tvoje jméno nijak komolit, prostě jsi Ivana Rea. Krásné jméno, krásná žena a samozřejmě krásná duše. Ivanko, teď bych ráda zůstala trošku déle u toho, co vlastně ty seš. To znamená, hlavně seš andělský hlas. Jsi hudebnice, dá se říct, prostě muzikantka. I ty skládáš písničky, pokud vím, koncertuješ, pracuješ v několika kapelách, nebo zpíváš s několika kapelami, nebo s jednou teď už jenom. Jak to vlastně máš? Řekni nám něco o té své hudební historii. Hudební historie je opravdu dlouhá. Tak aspoň, nebudu úplně popisovat všechno, ale ty nejdůležitější momenty, které mě ovlivnily hlasově, nebo ten vývoj hlasu především, tak byla naše rodinná kapela. Rodina? Rodinná kapela Obzor a vlastně, kde jsem mohla zpívat po boku svého otce a bratra, tak to bylo takový tak hezký rodinný. A vlastně tam jsem se setkala s různými styly. Mohla jsem si opravdu vyzkoušet zpívat mnoho stylů a ten hlas trénovat tím pádem. A to, jak zpíváš teď, to ses někde, jako učila jsi se někde taky zpívat, jakoby profesionálně, anebo jsi potom k tomuhle dostala vlastně nějak sama? Sama jsi se tam dovedla? Toto je taky dlouhá historie, protože jsem prošla samozřejmě mnoha individuálními hodinami zpěvu a byla jsem v různých rukou, dalo by se říct. Byly tam i konzervatoře dvě, jedna v Plzni, jedna v Budějcích. A vždycky to bylo individuální, to vedení. Jinak jsem byla dost času taky samouk a vlastně byla jsem za to ráda, protože jsem si vlastně docházela k nějakému svému vlastnímu stylu a především k autenticitě. Já si myslím, že tohle tady zazní ještě dneska víckrát. To slovo je opravdu hodně důležitý. Ano. Obzvlášť, jo, jak jsi vlastně zmínila ten andělský hlas a že takový hlas si vlastně ještě neslyšela, tak mě k tomu právě napadá, že to je o té autenticitě. Že čím víc
Dokážu bejt bez těch různých masek a rolí a to, co se očekává vlastně od člověka, jak by to měl podávat, jak by měl zpívat. Mm-hmm. Já si furt hledám, jaká je ta moje cesta, jaký je ten můj hlas, jaká jsem já doopravdy. A v tom hlase se to všechno promítá. Ale je to o tom hodně umět si přiznat vlastně, kdo jsem v tu chvíli. Ano. To znamená pustit přes ten hlas i tu nepříjemnou emoci. Aha, to je velice zajímavé. Říká se, že duše se promítá hlavně přes oči, což u tebe opravdu taky platí. Ale máš to ještě rozšířené o ten hlas a to je opravdu, je to krásný. Je to krásný nahlídnout do tvé duše. A jak to učíš třeba ostatní? Učíš taky, já vím, že taky vlastně učíš trošku lidem pomáhat taky ten hlas otevírat, to jsme si říkali hned na začátku. Mm-hmm. Jak je k tomu vedeš, jako k tomu, aby oni dokázali ty masky sundat a dokázali být sami sebou, opravdu sami sebou? Je to těžký? Já tuhle, jestli se to dá nazvat prací, tak tuhle práci mám moc ráda, protože vidím, že přijde člověk, že jo, s nějakým svým problémem, s různými nánosy vlastně v sobě, těch různých emocí, které prožívá v životě a kterému brání vlastně k té autenticitě. Dojít. A já vlastně pracuju s každým intuitivně, s každým trošku jinak. Jo, že třeba mám svoje nějaké metody nebo způsoby, ale to je takové obecné, ale stejně mám ten přístup ke každému individuálně. Takový, jak si ho nacítíš? Jo, u těch skupin je to samozřejmě, to jde hůř, ale taky se tam ten prostor objeví. A když vedu lidi individuálně, tak je to takové přirozené podle jeho tempa, podle snažím se mluvit tak, aby mi porozuměl, že jo, ten člověk. Takže je to různý. Takže ty ho vlastně dovedeš, nacítíš si, co ten člověk vlastně potřebuje, odkud třeba začít. Někdy začínáš úplně jinak, než třeba si zvyklá. A nemůžeš třeba něco malilinko, aspoň trošičku něco konkrétního, jakým způsobem, nebo nějaký příběh s někým, s kým jsi třeba pracovala, komu by to nevadilo, něco maličko říct, nemusíš jména samozřejmě. Ale... Individuální zpěv? No, třeba individuální zpěv, no, jakým způsobem, nebo jak dlouho to trvá, i než člověk dokáže třeba sundat takový ten, tu běžnou vrstvu těch nejhorších nánosů, těch nejhorších masek, těch největších strachů, které třeba v sobě nosíme. To je taky individuální. Je to hodně o tom, jak moc se ten člověk, co přijde, chce otevřít. K tobě spíš ale už chodí lidi, kteří to chtějí, ne? Většinou, jo. Taky ne úplně vždycky. Většinou chodí lidi, kteří chtějí na sobě pracovat, ale někdo to má vysloveně, že chce pracovat jenom po té hlasové stránce. A ono si to tam stejně jako sklouzne. Dávne hlouběji. Ano. Vždycky skrz ten hlas samozřejmě. Který je úplně propojený, přímo propojen s emocemi, tak oni se tam stejně občas vynoří. Ať chce nebo ne, tak se prostě otevře. ne úplně, ale jo, ukáže se to. Kam on si to dovolí, tak tam dojde. Ano. Takže stejně ty lidi odcházejí, i když přišli třeba jenom si proto naučit se třeba lépe zpívat. Techniku, nebo tak nějakou stejně techniku. Je tam i něco, nějaká přidaná hodnota navíc. A ty jsi se vlastně, ty jsi říkala, že i konzervatoře a tak dále, čím vlastně jsi ty vším prošla? Trošičku jenom tak jako maličko nám naznač. Tak... Co je vlastně tvoje původní proces, tvoje profese třeba tvoje je původní, nebo čím jsi vlastně, kam jsi směřovala a kde jsi pak najednou se úplně uhla úplně jinam? Měla jsi nějakou třeba už od dětství nebo od mládí nějakou vizi, co by si chtěla být, jestli třeba přesně lékařka nebo učitelka nebo zpěvačka? To je zajímavý, protože já jsem si vždycky říkala všechno, jenom ne učitelka. Tak to jsme a samozřejmě na tom... jsem prošla první pedagogickou školu, druhou pedagogickou školu. Tak to máme úplně stejné. Já jsem taky vždycky všichni říkají, ty budeš učitelka. A ne, nikdy nebudu učitelka. Tak a samozřejmě už jsem tam byla, že jo? Ano, tak, přesně. Jak se říká toho odříkaného chleba největší kedřík. Je to pravda. Ale je fakt, že jsem, i když jsem prošla těmi praxemi v těch školkách a těch institucích, tak nikdy jsem vlastně nevstoupila do té práce, jakože bych byla zaměstnaná.
vždycky mě to táhlo k hudbě a jít si svojí cestou. A naštěstí vždycky mi bylo umožněno buď se živit vlastně zpěvem, ať už přes tu kapelu, pak to byly muzikály, vlastně Jedna noc na Karlštejně, Romeo a Julie na Hluboké. A to bylo nádherné období. No byla jsi úžasná Julie. I úžasná Eliška. Mám na to moc krásné vzpomínky. A vlastně pak mezi tím jsem se setkávala, že jo, s různými učiteli, ať už přes tu muzikoterapii nebo přes ten zpěv. A opravdu některé ty lekce byly velmi obohacující. Když jsem si hrábla taky i skrz ten zpěv opravdu do sebe. A to teda asi jméno zmíním, protože opravdu jsem moc vděčná této paní, že mi pomohla opravdu neskutečným způsobem se otevřít. A to byla Ivana Vostárková, vlastně učitelka z DAMU pražské. Takže tam jsem cítila ten posun dál. Jo, furt mi tam něco chybělo, furt jsem v tom hlase cítila tu nejistotu, že to má nějaké omezení, furt hranice, které jsem sama nedokázala překonat a s tím vlastně neskutečně pomohla. A s tím teď můžeš vlastně pomáhat i ty zase jakoby dál. Ivanko, pojďme se ještě trošičku víc do hloubky pobavit o tom, co vlastně teď děláš, teď konkrétně, jako čím se zabýváš, třeba i v té hudbě. Tak v současnosti jsem úplně naplněná tvorbou, pracuji na svém novém projektu hudebním. Nazývám to tak zatím sama pro sebe jako léčivé obrazy nebo léčivá podobenství, protože vlastně v té hudbě by se měly objevit léčivé příběhy různých postav, který my známe velmi dobře, důvěrně a který se vlastně už linou od věků, jak velkých. A ty generace si vlastně ty příběhy předávají pořád dál a dál, takže cítím, že by se jim mělo věnovat více pozornosti. A cítím, že nějakým způsobem jsem s tímto spojená, že to bude pravděpodobně součást mého poslání. Ano, že to má nám vstoupit do života, máš to přinést lidem do života. Tak. Jako víc si na to upozornit, aby si uvědomili, ano, pozor, tohleto lidstvo, tohle se tě týká. Tak. A tu hudbu cítím, ta, která vzniká vlastně, tak cítím úplně hluboce, až úplně do kostí mi to projíždí, když si nacítím tu vizi, to vlastně, jak by to v tom celku mělo vypadat. A teď jsem vlastně ve fázi, kdy naučila jsem se pracovat s hudebním programem a doma si vlastně tvořím v tom hudebním programu sama orchestry, vlastně nástroje a přitom nestudovala jsem to, nemám na to vzdělání, ale nějakým způsobem ti to jde. Zatím prokousávám a dokážu se na dlouhé hodiny ponořit do tohohle procesu, kdy to opravdu teče a prožívám nejspíš tu energii z těch jednotlivých postav, ať pohádkových nebo těch legend. Tak vlastně cítím, že si dokážu nacítit to, co oni pravděpodobně prožili, nebo tu symboliku z toho příběhu, že si dokážu nacítit natolik, aby jsem to zhudebnila. Dokážeš si sáhnout pro tu energii, která tam vlastně v tom je. Pořád přítomná, ta se nikam nestratila. Tu energii právě chci poslat do toho světa dál. Ano, tak to je nádherný. A taky zároveň, protože jsem si vědoma toho, že ten projekt je poměrně rozsáhlý, tak na to určitě nebudu stačit sama. Takže to je taková výzva možná pro posluchače, že vlastně určitě budu moc vděčná za spolupráci. Vlastně hledám lidi z tohoto oboru, muzikanty, lidi, kteří se dokážou chopit vlastně této vize. Ano.
a zároveň vlastně budou sdílet tu stejnou vizi se mnou. Ano, tak to je krásná výzva, přátelé. Co vlastně děláš teď? Teď v tuhle tu chvíli, jako jak, s jakou kapelou funguješ? Kde jsi teď? Kde je teď Ivana Rea? Teď je Ivana Rea součástí ženského uskupení. Je to pět nádherných žen, které vlastně tvoří svoji vlastní hudbu. Mm-hmm. A takže té autenticity je tam opravdu hodně. Mm-hmm. A tak abyste si vůbec něco dokázali představit, co to je, protože to je nadžánr a pod tím si těžko něco představit. To se nedá zaškatulkovat nikam? Nedá se to zaškatulkovat, tak bych to mohla připodobnit třeba ke keltské hudbě, protože tak, součástí našeho ansáblu je harfa keltská, takže tím už to vlastně směřuje k tomu. Ale není to čistě jako vysloveně keltská hudba. A můžeme si nějakou ukázku pustit? Máš tady něco třeba pro nás? Jo? Mám. Tak to si dáme teďka třeba na závěr. Šedivou stěnou naskrz hledí. Ty dvoje kolegyně jsou vlastně naladěné stejně jako ty třeba, jako jak jste se našli, to mě ještě řekni, to mě zajímá, jak se třeba dokážou přitáhnout vlastně ženy, jsou to duše, které jsou ti podobné? Určitě máme něco společného, jinak bychom se vůbec nepotkali, takže někde jsme museli rezonovat podobně. A prostě myslím, že si po té hudební stránce a nejenom po hudební rozumíme, že to tak všechno zapadá do toho celku. Takže tam právě nemusí vznikat žádné třecí plochy a tak dále. Domluvíte se příliš vždycky ne, na všem. A, příliš ne. A je to to. Takže to je. Takhle to má vypadat. Takhle má vypadat spolupráce. Že bychom byli rozhádaní. Prostě není to jako, že ženský třeba někde v kanceláři dost často se třeba dohadují. To jsme taky zažili. Ale tak jako to vy to takhle nemáte. Vy jste prostě úplně na trošku jiné vlně. Tak tohle je fajn. Takže to ti moc přeju. Protože to je samozřejmě krásná práce. A jako ty si to zasloužíš. To je vidět, že ty opravdu to světýlko, kam vkročíš, tak vlastně přichází s tebou. Takže přátelé, já doufám, že dnes to pro vás bylo také tak výjimečné jako pro mě. Tohle to krásné setkání s touto nádhernou ženou. A já myslím, že se určitě nepotkáváme naposledy, rozhodně ne teda s tvojí tvorbou. Myslím si, že určitě ne s tvojí tvorbou, protože rozhodně to budeme někde takhle prolínat a někde to budeme vyhledávat, kde si, protože už tě známe a teď už víme, jak vypadáš, jak nádherně zpíváš a co všechno nám můžeš krásného předat. Děkuji. Takže moc ti děkuji za tohle nádherné obohacující setkání, přátelé. Jak říkám, doufám, že i pro vás to bylo takhle krásné jako pro mě. Naschledanou. Naschledanou.